Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás při sledování již 17. rozhovoru s poslanci Evropského parlamentu, které provádíme v rámci projektu Engage EU, Zapoj se. Projekt Zapoj se je realizován Institutem pro evropskou politiku Europeum za podpory Evropského parlamentu. Pozvání dnes přijala paní Kateřina Konečná, poslankyně Evropského parlamentu, která působí v politické skupině Levice v Evropském parlamentu. Mé jméno je Kateřina Davidová, jsem výzkumnou pracovnicí v Institutu Europeum a budu vás dnešním rozhovorem provázet. Dobrý den, paní Konečná. Dobrý den a děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste ho přijala a můžeme se rovnou pustit k první otázce. Téma dnešního rozhovoru se bude točit okolo pandemie koronaviru a sociálních dopadů této pandemie. První otázka tedy, přestože v současné době máme nyní na mysli větší problémy spojené především s válkou na Ukrajině a rostoucími životními náklady, ohledněme se ještě znovu za nyní zdánlivě zapomenutou pandemii koronaviru. Jaké jsou podle vás největší společenské dopady po 2 letech života s touto nemocí? Asi, když bych to, já bych to rozdělala do několika částí, protože vlastně to je i důvod, proč si myslím, že velmi dobře parlament zareagoval a zřídil ten speciální COVID výbor, který vznikl asi před 2 měsíci, tuším. Teď se rozbíhá jeho práce, domluváme se, koho tam budeme zvát. Protože ta pandemie vlastně, byť se na začátku zdála, že je zdravotním tématem, tak se nám nakonec prodala úplně do každé oblasti našeho života. Prodala se samozřejmě do ekonomiky, protože to mělo vážné ekonomické dopady v jednotlivých členských státech, ale prodala se také do školství, do sociální oblasti, do toho, jak třeba pracovat v budoucnu, to znamená do takového toho pracovního života. Prolila se také do toho, jakým způsobem se bránit tomu, aby jsme příště třeba byli lépe připraveni. To znamená, já jsem moc ráda, já jsem členka toho výboru a budu psát nebo budu jedna ze stínových zpravodajů i toho výboru v rámci té závěrečné zprávy. A musím upřímně říct, že se na to pracovní jednání těším, protože si myslím, že bychom si měli po 2 letech jakoby udělat ten součet toho, co vlastně ta pandemie a kde všude až ty věci zasáhla, protože každý z nás to vnímá nějak individuálně. Já za sebe, když bych to vzala z toho individuálního hlediska, bych asi řekla, že ty sociální dopady nebo takové ty dopady, které já vnímám nejvíc teď i s tím, jak jsme se vlastně vrátili trošku do normálního života, normálního v uvozovkách samozřejmě s tím, co se děje na Ukrajině a s tou inflační krizí, ale normálního bez pandemie, tak to vnímám, jako jak strašně moc třeba i psychicky ovlivnila a jak mezilidsky ovlivnila ta pandemie ten život. Jak ti lidé se prostě za ty 2 roky odnaučili spoustu věcí, které dřív prostě byly tak nějak přirozené v té komunikaci, tak používat, protože se prostě scházet nemohli. Jak to třeba ovlivnilo řadu rodin. Já mám sama malé dítě, takže vnímám, jak to třeba ovlivnilo jeho. Byť my naštěstí jsme byli v té kategorii školkového dítěte. Ty školky nebyly zavřeny tak dlouho, díky bohu. Takže on ten úplný jako komunikační kanál s těmi svými kamarády nestratil. Ale mám kolem sebe maminky, které mají třeba děti měry po celou pandemii, děti v první, druhé třídě. A tam to jde v těch dětech jako strašně vidět. Naraz prostě se vlastně učí věci, které jsou přirozené v té první třídě, tak naraz ta komunikace mezi nimi vznikla až v té třetí. A myslím, že je tam jako pro mě osobně ten dopad je obrovský především na tu psychiku těch lidí a na to, že jsme se tak trošku zaciklili a teď vlastně občas nevíme, jak z toho ven. A ten druhý, protože dělám zdravotnictví v Evropském parlamentu už 7 let, přestože před pandemií se o zdravotnictví moc nemluvilo, tak jsme tam měli řadu velmi významných témat, tak je určitě ten, že jsem moc ráda, že to zdravotnictví už není popelka. Že naraz je bráno zcela vážně, jako je bráno jako relevantní soubor, píše se tam legislativa a myslím, že je to fajn, protože u řady věcí a teď vůbec asi se ještě budeme bavit o tom, jestli tu zdravotnickou tematiku víc přenést do rukou komise anebo to nechat na členských státech, ale ať to dopadne tak nebo tak, tak jsme se naučili některé modely, po kterých my jsme s kolegy třeba volali už před 4 lety a to je třeba společný nákup léku, protože to se nám povedlo v pandemii. A já se teď sama sebe ptám, protože Evropská komise má
plánována, asi teď už to vypadá až v listopadu nebo v prosinci, vystřelit ten nový dokument týkající se těch léků na vzácná onemocnění, týkající se orfanů. A to je třeba věc, kde bych byla strašně ráda, abychom tu naši pozitivní zkušenost s tím, že se oprostíme od toho, že se to komise bude vyjednávat sama a budou tam nějaké takové jako SMSky mezi předsedkyní komise a farmaceutickými firmami a podobně, což se dělo, tak bez těchto negativních vlivů, tak ale vlastně jsme schopni pacientům v celé Evropě poskytnout léky v nějaký jasně daný čas a ve všech zemích 27 stejně. To je věc, na kterou my jsme upozorňovali jako 7 let. 7 let se nám všichni tvrdili, že se s tím nedá nic dělat. A teď naraz jako vidíme, že to šlo a ptáme se a budeme tlačit i jako celý parlament, doufám na to, aby to šlo i u řady třeba typově jiných léků, které se covidu netýkají, ale jsou velmi zásadní pro léčbu našich lidí v celé 27. A u těch vzácných onemocnění ještě o to víc, že tam těch pacientů třeba není tak mnoho, těch léků se nemusí nakupovat tak moc. Ale prostě vidíme, že bohužel třeba pacienti ve Francii mají ty léky o 3 roky dřív, než je mají v České republice. A my jsme jako varovali vždycky a to. Takže pro mě, když bych nechtěla mluvit o těch negativních věcech, ale i o těch pozitivních, tak vlastně je strašně fajn, že se prakticky, byť velmi často neúplně dokonale, znovu opakuju s věcmi, které bych byla ráda, aby se v budoucnu neopakovaly, ale ukázalo, že když je vůle, tak se najde i cesta. Děkuji vám za odpověď. Přijdeme k druhé otázce. Vy jste na to už trošku narážela, že vlastně ta pandemie bude mít důsledky i pro budoucnost práce toho, jak vlastně lidé pracují. Tak myslíte si, že v budoucnu uvidíme mobilnější pracovní sílu, například více lidí bude pracovat z domova nebo i vzdáleně pracovat ze zahraničí a podobně? A pokud ano, tak jaké s tím vidíte spojené výzvy? Já bych si to moc přála, protože se podle mě ukázalo, že je to jedna z cest. Ne, že budeme 24/7 na home officeu, to asi taky není ta správná cesta, ale i z pozice toho, když se bavíme o tom, jak firmy třeba můžou šetřit kancelářské prostory, jak ti zaměstnanci můžou šetřit to, že nemusí dojít každý den do práce prostě 30-40 kilometrů. A i z pozice věci, která se v České republice prostě zatím nediskutuje podle mě relevantně, a to jsou zkrácené pracovní úvazky nebo pracovní úvazky třeba pro maminky na mateřské. My máme poměrně, teď si myslím, že máme dokonce nejdelší mateřskou z celé Evropské unie, ale každopádně jako, jestli není nejdelší, tak je standardně patří k těm nejdelším ty 3 roky, nebo ten rodičovský příspěvek, která bych byla úplně přesná. A to je něco, co je zcela nestandardní. A já znám ve svém okolí řadu maminek, které by se třeba po roce, po dvou už částečně chtěly vrátit do práce. Ne, že úplně, ale alespoň částečně. A většinou z toho zaměstnavatele slýchali před pandemí, že to nejde. A teď myslím, že i ty CEOs a ten management těch zaměstnavatelů si uvědomil, že to jde a že je to možná v nějaké chvíli i výhoda to využít. Takže bych si moc přála, aby třeba ten dopad na konkrétní pracovní trh v České republice to mělo ten, že prostě bude moc poměrně víc lidí se třeba i s tím rodič z toho rodičáku pracovat z domova a vlastně to je podle mě výhoda jak pro ty rodiny, tak pro ty zaměstnavatele, protože ty lidi nestrácí tak dlouho ten kontakt s tím zaměstnáním, pokud samozřejmě chtějí. A zároveň dneska nebudou stát před tím, no ale když se budu chtít vrátit do práce, tak si musím na 3 dny najmout chůvu, takže se mi vlastně vůbec nevyplatí, abych se do té práce jakoby vracela, ale budou stát spíš před tím, hele, tak jsem schopná se domluvit, že třeba některé projekty budu schopná dělat z domova a připojovat se na meetingy online a bude to něco, co myslím, že po té pandemii teď naraz bude, troufnu si říct, pro naše děti už úplně přirozené. A pro nás, kteří jsme zažili i tu dobu před pandemií, je to něco, co já považuji za pozitivum. S tím, že samozřejmě ale se musíme reálně bavit a na to upozorňoval i v jedné své zprávě Evropský parlament o tom, že pak to musí být o přesném vymezení hodin. Protože to, co určitě nebylo pozitivní v době pandemie, bylo, že někteří zaměstnavatelé měli pocit, že můžou svým zaměstnancům volat opravdu 24/7 a tam to potom samozřejmě obrovsky nabourává tu psychiku těch lidí a i ten rodinný život, vlastně všechno okolo vás, ale ty pevně vytyčené hodiny, že by tam prostě měly zůstat, my jsme se to vyzkoušeli v Evropském parlamentu s našimi zaměstnanci, kdy opravdu bylo jasně konstatováno prostě
to, že někdo pracuje na home office, neznamená, že mu máte právo v 7 večer volat a chtít něco po něm. To znamená pouze to, že v době, kdy by normálně seděl třeba v Evropském parlamentu, tak sedí doma a od 8 do 5 vám prostě zvedne telefon a můžete s ním ty věci konzultovat. Jo? Aby jsme zase nešli do toho extrému, že někteří, a co se dělo i napříč Evropou, že někteří zaměstnavatelé měli pocit, že když ti lidi pracují z domova, tak vlastně pracují non-stop, což také není dobře pro to sociální a psychické prostředí těch lidí. Takže, ale jako říkám, když to uchopíme dobře, tak si dovedu představit, že na českém pracovním trhu to může znamenat hodně velký posun. Konkrétně mi teď napadají třeba právě ty maminky na mateřské nebo lidé, kteří třeba nebydlí v místě toho svého zaměstnání, už dneska jsou nuceni dojíždět a myslím, že by jim docela vyhovovalo, kdyby třeba nebo kdyby mohli dělat třeba 3 dny z kanceláře a 2 dny doma na home office. A vlastně by to i mohlo zlepšit celé to pracovní prostředí, protože potom samozřejmě je to i o tom, že je to pro vás konformnější, jste víc v pohodě, prostě nejste od rána do noci na cestách každý den a pak nepřiletíte v sobotu domů a nezačnete prostě stresovat, že nemáte nakoupeno a že co všechno se musí zvládnout v rodině. Já se teda teď bavím, moc se omlouvám spíš o ženách, ale samozřejmě i obdivu muže, kteří tuhle roli zvládají a podobně, ale v Čechách si myslím, že je to spíš ženská záležitost, ale že prostě ano, když ve 4 skončíte home office, tak naraz máte třeba 4 hodiny na své děti a neznamená to, že přijdete domů se 7 večer, než se z té práce dostanete. Děkuji. Přejdeme k další otázce. Další takovou oblastí života, kterou ta pandemie ovlivnila, je i školství. Školy byly nuceny využívat digitálních nástrojů mnohem dříve a mnohem rychleji, než by bývaly byly bez té pandemie. Ukázalo se tak mnoho rozdílů mezi členskými státy, co se týká připravenosti a vybavení k přechodu na digitální technologie, ale také obrovské mezery v digitálních dovednostech. Co může podle vás EU udělat, aby podpořila členské státy při zlepšování vzdělávání v tom digitálním věku? Já nevím, jestli by tohle mělo být nějakou společnou cestou Evropské unie, protože každý vzdělávací systém je v podstatě specifický. Ve všech státech Evropské unie, když já mám teda šanci se bavit s kolegy z jiných zemí, tak bavíme se třeba o tom, jak jsou ty děti vzdělávány. Někdy děti začínají základní vzdělávání v 5 letech, někde se to různě prolíná, že třeba v 11 letech odchází v podstatě na, řekli bychom, víceletý gimpl podle našeho vzdělávacího schématu, ale odchází tam ty děti podstatně víc. Takže ono, jakoby hledat nějaký společný model, bych byla nerada. Já myslím, že Evropská unie prostřednictvím samozřejmě fondů může podpořit to, že i sociálně slabší rodiny budou mít na to, aby ty děti měly doma vybavení, které k té digitální práci potřebují. A což se ukázalo v České republice vlastně to hned na začátku pandemie, že prostě fakt jsme se na to tak trochu vykašlali, protože ty fondy existovaly už před pandemií a ne úplně se využívaly na těch školách, takže tam jsme vlastně první řešili vůbec to, aby těm dětem se nakoupil ten počítač, aby i ty děti třeba z těch sociálně slabších rodin měly šanci být online se svými kamarády. Pak je to samozřejmě, ale to je podle mě také velmi v rukou samotné České republiky, je to připojení na Wi-Fi, protože to nám, co se taky v době pandemie ukázalo, že ne úplně jako funguje a že velká část, nebo ne velká část, ale že jsou místa v České republice bílá místa, kde prostě nemáte šanci vlastně, aby to dítě bylo doma a mohlo se online vzdělávat, protože tam prostě není signál a nemá šanci se jakoby připojit. Takže to je určitě taky věc, kterou by jsme měli to plošné pokrytí, třeba i tou 5G sítí a podobně by mělo být teď podle mě absolutní prioritou vlády, pokud chce zavadit jakékoliv digitální technologie, protože oni prostě fungují pouze ve chvíli, kdy máte tu konektivitu a tu rychlost toho internetu na nějaké úrovni. Z druhé strany, jako já jsem kritizovala po celou dobu pandemie to, že si myslím, že nechat minimálně děti na prvním stupni základní školy tak dlouho doma byla chyba. A já jsem to zažívala třeba zrovna v té Belgii, kde jsem vlastně tu druhou vlnu pandemie už jako jsme normálně dojížděli a tam děti do 11 let právě v tom prvním cyklu jako normálně chodili do školy, normálně chodili do kroužků a mi bylo vlastně těch našich prvňáčků a druháčků strašně líto, protože ono je něco jiného bavit se o nějakém digitálním vzdělávání a u dětí na střední škole, možná i u nějakých 6, 7, 8,
ale já mám pořád pocit, že ty malé děti prostě tu paní učitelku potřebují víc než cokoliv jiného. Já sama jako maminka, já prostě nejsem vzdělaná pedagogicky tak, abych v podstatě to své dítě mohla učit a ty prvňáčci to ani nevydrží. Oni vám nevydrží 2 hodiny sedět a poslouchat paní učitelku online. Oni velmi často nevydrží ani v té škole, ona má spoustu nástrojů, jak je k tomu přimět. Ale jakoby nemyslím si, že tohle by třeba byla cesta do budoucna, kterou by bylo možné nějak plošně nastavit, protože si myslím, že a já jsem to, říkám znovu, i velmi často kritizovala, že si myslím, že tam ten první stupeň toho, té základní školy jsme tak trošku podcenili a možná jsme si ulehčili situaci, že jsme si řekli, tak zavřeme všechno. Ale myslím, že teď, i když se bavím s učitelkama, tak to je hodně vidět na těch dětech. Je to strašná škoda a oni teď budou muset hrozně moc dohánět. Takže berme to s tím rozumem, ale myslím, že velká část práce by měla být na české vládě. To, že Evropská unie nám může dát nějaké prostředky k tomu, aby se to povedlo, aby třeba zafinancovala právě pomoc těm nízkopříjmovým rodinám, jak s těma, s tím samotným vybavením, tak třeba s tím pořízením toho internetu nebo i placením toho internetu v nějaké fázi, to je určitě fajn a tam to hledejme. Ale hledat nějakou společnou plošnou cestu pro celou EU v době, kdy ty vzdělávací systémy jsou prostě nastaveny úplně jinak v každém státě, si myslím, že by nebylo správné, protože bychom se možná vlamovali u některých států do otevřených dveří a možná bychom u některých států prostě narazili na to, že vlastně to budou a priori odmítat, protože to nezapadá do jejich osnov a do toho, jak jaké mají ty cviky, takže s rozumem, já vždycky říkám, že bychom všechno měli dělat. Tak i toto každopádně je určitě ale fajn, že třeba ty děti na střední škole se daleko, a tam ta orientace byla daleko rychlejší, co mám informace, prostě naučit a byly nuceny naučit spoustu těch věcí dělat v tom online prostoru, protože to je jejich budoucnost. Asi nikdo z nás si nemyslí, že se vrátíme k tužce a papíru a k sešitům. A nebudeme dělat ve školách projekty na internet nebo na počítači. Jo, v podstatě neříkám, že první třídy, ale třeba třetí, čtvrté třídy. Tam už ta počítačová gramotnost je určitě něco, co nám v Čechách možná trošku víc chybí a jestli nás to motivovalo k tomu ji rozvíjet, je to jenom dobře. Děkuji. A vraťme se teď ještě zpátky k oblasti zdravotnictví. Během konference o budoucnosti Evropy občané EU hlasovali pro větší angažovanost Evropské unie v otázkách koordinace zdraví. Ale tato oblast je stále pro členské státy velmi citlivá. Na druhou stranu jsme během pandemie právě viděli, jakou hodnotu může ta větší koordinace přinést, například v tom společném nakupování léků. Jaký je váš názor na navýšení kompetencí Evropské unie v oblasti zdravotnictví? Já bych byla ráda, abychom začali takhle. Já jsem vždycky říkala, když zvlášť na začátku pandemie, když jsme byli kritizováni, jak Evropská unie nic nedělá, tak jsem byla jedna z málo odvážných, která říkala, že ona nic dělat nemůže. A málo kdo tomu rozuměl, ale prostě primární smlouvy jsou nastaveny tak, jak jsou. Z druhé strany si myslím, že bychom neměli bychom do toho jít po hlavě tím, že řekneme, tak teď to všechno předáme na komisi. Ale spíš bychom měli právě hledat ty modely a metody, kde se osvědčila ta koordinace a spolupráce a které nám umožňují už dneska stávající smlouvy. Což je třeba společný nákup léku. To třeba i léku na rakovinu, protože i tam dochází k tomu, že léčba rakoviny je ovlivněna vlastně tím, v jaké zemi jste se narodila, v jaké zemi ji máte. Což je jako rozhodně podle mě v 21. století v nějakém společném prostoru, kterému všichni říkáme Evropská unie, který by si měl pomáhat, není v pořádku. Takže pojďme se bavit o tom, kde to jakoby bude nejméně bolet. Já totiž si nemyslím, že ať už to bude formou konventu nebo nějaké jiné dohody členských států, že vlastně do těch primárních smluv půjdeme nakonec. Protože Evropská unie má dneska obrovské množství problémů a otvírat otázku primárních smluv. Podle mě každému, kdo trošku racionálně uvažuje, musí způsobovat žaludeční vředy, protože to prostě jako bude jedna velká šílenost. Se vůbec neshodnout na tom, v čem všem by se měli otvírat. Nemyslím si, že v tu chvíli by zdravotnictví bylo jakoukoliv prioritou. My jsme schopni za 40 let vyřešit naše stěhování ze Štrasburku do Bruselu. Nejsme schopni se dneska shodnout třeba na tom, jestli chceme nebo nechceme jednomyslnost v některých oblastech a teď se jako budeme bavit o v podstatě v uvozovkách, tak marginální věci, jako je zdravotnictví, nemyslím si. Ale
ale měli bychom se z toho poučit a měli bychom hledat tam, kde to i za současných smluv možné je, ty cesty, jak to daleko víc jakoby skoordinovat. Já, protože jsem byla 5 let osobou zodpovědnou za agenturu ECDC a jezdila jsem do ECDC poměrně často za Evropský parlament, tak musím říct, že mi třeba velmi mrzí, že i v rámci revize mandátu ECDC, který se dělal vlastně ještě v té době covidové, tak třeba neprošlo to, že některé ty opatření by měly být závazné nebo by měly být brány daleko víc vážně. Ono vlastně dneska má spíš poradní orgán a přitom tam sedí experti, to není žádný politik, to není žádná politická instituce, tam sedí experti z celé Evropské unie, je tam asi 450, tuším, možná teď 500 po covidu a jsou tam i čeští experti a slovenští experti a jsou tam lidi, kteří fakt té tematice třeba infekčního nemocnění rozumí a možná kdybychom je poslouchali před covidem, když si vzpomeneme, když se vrátíme zpátky, tak by možná řada států na začátku neměla tak velké materiální problémy se zabezpečením vůbec toho, když ten covid přicházel, protože oni velmi objektivně hned v lednu varovali, hele, to, co je v Číně, bude a s největší pravděpodobností průšvih i pro nás, připravte se na to, milé členské státy. Řada členských států z toho si nevzala nic, řada si z toho vzala velmi málo a pak jsme se v březnu všichni hrozně divili, když tady docházely základní pomůcky, které byly pro boj s covidem prostě kruciální. Takže myslím, že by měli dostat trošku větší kompetence, to se ale nepovedlo prosadit, takže i tam vidíme, že vlastně zasahovat do smluv, když nejsme schopni v samotné legislativě vlastně dát větší pravomoce odborné instituci, je něco, co já nevidím jako reálné. Ale z druhé strany neměli bychom rezignovat vůbec na to, že se nepokusíme o to ty věci, které je možné dělat společně, tak prostě společně dělat. Máme konec konců přeshraniční léčbu a její možnosti. Taky jsme to nevyužili ještě úplně tak moc, jak bychom třeba měli v některých, při některých onemocněních. Máme tady společné nákupy, máme tady společné hodnocení HD, já jsem toho byla zpravodajkou toho nařízení, kde bohužel díky členským státům nedošlo k tomu, aby třeba i společné hodnocení léčivých přípravků bylo daleko rychlejší. My jako parlament jsme na to velmi tlačili, aby se dělalo komplexně, celoevropsky, teď nemyslím finanční, ale vůbec to odborné hodnocení té léčivé látky nebo toho léku, který přichází na evropský trh. Ta nevůle, ten odpor členských států, včetně České republiky, tam byl neskutečný vlastně. Takže při tom všem, co o tom vím, za těch 7 let si troufnu říct, že byť třeba v rámci debaty o budoucnosti to občany láká, tak je to podle mě v tuhle chvíli zcela nereálné. Ale díky tomu, že je toto nereálné, bychom neměli rezignovat na to málo, co společně dělat můžeme a co reálné může být a co může pomoct především evropským pacientům. Jo, děkuji vám a čas pro náš dnešní rozhovor už vypršel, takže já bych tímto chtěla velmi poděkovat paní Konečné za její účast a vám, milí diváci, za to, že jste sledovali náš dnešní rozhovor. Ten byl již 17. dílem ze série rozhovorů s poslanci Evropského parlamentu v rámci projektu Engage EU. Zapojí se. V průběhu následujících týdnů pak budeme zveřejňovat vždy dva nové rozhovory na různá témata, ať už věnující se postpandemické obnově Evropy či její zelené transformaci. A to s českými i zahraničními europoslanci. Sledujte proto naše sociální sítě na Facebooku a Instagramu a navštivte naše webové stránky www.zapojse.eu, kde najdete nejen všechny předešlé rozhovory, ale i další zajímavý obsah, například zábavný kvíz, pravidelné informace o práci Evropského parlamentu a mnoho dalšího. Ještě jednou děkuji a přeji hezký den. Také děkuji za pozvání a snad to bylo zajímavé, aspoň trošku hezké dny. Naschle.